Začíná noc. Ta věta se do téhleté hry hodí víc než kamkoliv jinam. Co to děláš? Už jsem zalekl? Můj dáj Akel, tady nějaký kravel. Snad to se na to podíváme, co je to tady za kravel. Je tři mu damáky. V minulé epizodě pro vaši informaci jsme si trošičku zaválčili, protože jsme byli v nějaké naprosto šílené, sfetované iluzi. Kam zdráš, srebe? Ty budeš utíkat, jo? No dobře, no. Když budeš utíkat, tak... To byl krásný zásah, ale dole probíhá boj o potravní řetězec. Co to bylo? Medvěd. Že bych ho sejmul. A já! Pochopitelně vedle. Ale že budu bombardovat z téhleté výšky, jaká je pravděpodobnost, že mě zabije? Podle mě dost malá. Tak ho zkusím takhle uhnípat. Kdo je tady profík, co? Ty už to víte, ty a ty. Tak, co máš u sebe? Já bez vám, můj oštěp. Medvědí kůže je důležitá, tamhle je můj Akela. A já slyším udamáky. Tak na ně vlítnem, ne? Očkejte, co se stalo? Je ten druhý oštěp. Jo, aha, na hadry. Nevadí. Ne, počkejte, chtěl jsem si vyrobit tohle. Tak, super trooper. Ježobrá, tedy... Co je to tady? A já, vlci. Vlky nesnáším. Ne, počkejte, tady jsou to vlci, nejsou to vlci? Ale já slyšel udamáky, tamhle je břidlice, tu si vezmu. Ale tak si dáme souboj, bude sranda. Chtěl jsem původně zmáčknout R1, ale tohle se dá taky považovat za zásah. Vidíte ho, hajzla. Haja! Ten měl být smrtelný, důrazně protestuji. Nevadí. Ale můj Akel je v pohodě, ale bych byl nerad, aby ho ti divocí vlci sejmuli. Chudáka mýho Akelu, to bych se nasral. Nevím, proč ho léčím, já jsem původně chtěl stáhnout. Jsem asi slepej, moment. Jo. A pečka, to není vlk, to je doul, já si říkal, že šel nějak na dno. Tady je vlk. Nevadí, jo, my si s nima pohrajeme. No já jsem tady původně měl v úmyslu jít, kam to jít. Ježíš, to je tak daleko, no počkejte, to ještě vystřihneme, co si vypořádáme s těmahle. Chceš si hrát? Já si myslím, ty hajzle. Já vlky nesnáším, oni na vás zautočí ve smyčce a vůbec nestíháte reagovat, co se děje. Teda samozřejmě, tebe mám rád, Akelo, ty jsi úžasný. Ale divocí vlci, co nesnáší mě, to jsou hajzlové. Tak. Neděs mě. Akelo, prosím, neděs mě. Já jsem se teďka myslel, že za mnou je nějaký hnusný hajzl. Na koho vrčíš, prosím tě, to mi řekni. Je určitě ještě něco je. Očividně. Vystal za průzkum, protože... No jasně, už to vidím. Čenohyko Banzai! Au! Co to? To je tak, to bylo podlý. Takhle, zezadu, ty svině hnusná. To ti nedaruju. Kde seš? Kde seš? Au! Hajzle hnusnej! Ještě jednou! Ha? Ještě někdo? Já si myslím... Je v tomhle to maso? Já slyším udamáky! Kde jsou? Proč mi ta hra furt radí, jak se používat ta blbost, počkejte, tak dobře, aby ta hra měla klid, tak... Povoláme jeho Akelu tam na toho vlka a uvidíme, kdo z koho. Co si děláš, srandu? Teda, Akelo? Je teda jako... Si mám dostal pěkně na prdu, ale musíš víc trénovat. V pohodě? Fajn. Nože, dámy a pánové, já se kouknu, co je tady. Co to je? To je čudně nějaký průser. No. A začíná den. Víme, co se říká, když začíná noc, ale když začíná den, co se říká? Já bych možná omrknul, co je tady u tohohle ohně, když je to vůbec k ničemu. To jde úplně blbým směrem. No nic, ale stihneme to a posuneme se už k té misi, abychom tady nezdržovali.
OK, tak to byl náš přesun. Teď jsme někde soudě podle té barvy na nepřátelském území, ale aspoň jsme blízko k tomu úkolu. Tak, to už dojdu ten kousek, já jsem si pro jistotu... Proč to jsem se tady utábořil přes noc, protože, jak říkám, hrajem to na experta, takže možnost úmrtí je hodně vysoká, tak kdybych náhodou chcípl, tak ať nemusím mít celou tu cestu zpátky. Kurňa, já mám pocit, že tady se dostáváme do té arktické oblasti a tady můžu velmi rychle zmrznout. Víte, tady je taková tundra, většině zamrzlá nebo něco takového. Víte, co doufám, tundra, že jo? Jestli ne, tak si to vygooglete. Tundra, to je někde úplně na severu, logicky. A má to být domovina Udemu a tam je, jak to pak možná budu potřebovat. No a jak je v tundře zima, tak já můžu velmi rychle zmrznout. No pak si člověk může vyrobit nějaký kožešiny, aby nechcípl. Ale, no. Ale k tomu já mám ještě celkem daleko k tomu, abych nějak přežil v té zimě, nebo ještě co ani nemůžu s tím vyrobit. Schválně se mrkněte. Kde to je? To nevidím. Jo, počkejte. Tady někde úplně dole. Jo, tady. Zimní oděv, vidíte? Teďka zmrznu za 4 minuty. Teďka vydržím 10 minut. Což může být jako docela zásadní rozdíl. Jak? Toho si nechám na potom. Nicméně, tady bych měl stopovat, že jo? Tak stopárum vede tudy. Samozřejmě takhle stopování nefungovalo, kdyby bylo zvíře, tak zvíře cítí pachy ve vzduchu, ale samozřejmě stopaři se orientovali podle otisků v blátě, podle zlámané vegetace a tak dále a tak dále. Tohle je takový vložně herní zjednodušení. Nabízí se samozřejmě taky otázka, jo, tydma. Nabízí se taky samozřejmě otázka, do jaké míry byly... Aha, než jsem to říkal, mráz. Do jaké míry byli pravicí stopaři schopni se v tom nějak zorientovat. Jo, takže za 4 minuty jsem zmrzlý na kost, to je geniální, tak to bych teda radši proběhl. Doufám, že to obejde bez zádrhelů, protože ty vole... Tyhle. Jasně, tak jsme tady. Jeskyně kostí. I have a bad feeling about this. Dobrý, tak ukazatel mrazu zmizel, to je dobrá zpráva. Jejda. Doufám, že ty zvuky slyšíte, já je moc dobře slyším a velmi se děsím toho, co to je. Ale mám silný podezření, že to vím. Shit. To mi asi nepomůže, že ne? No a jsem tuhej, jasně, jsem tuhej, aha! Jsem tuhej jako nikdo druhej, panebože! Jsem tuhej. OK, tak jak to uděláme? Ty vole, no tak to jsme tady dostali docela nehorázně na prdel, děcka. Jo, ty vole, jak na to? Já nevím. Tak já po ní zkusím mrsknout tohle, ale nevím, ty vole. Možná bych mohl zkusit... Počkejte, zkusím jeden hodně starý trik. Co jest, že... To mrsknu sem. Schválně si toho všimnou. Bude ten starý trik fungovat, to už mám myslím. Zdá se, že zvířata o nám nemají zájem. Aha, takže oni chtějí sežrat mě. To je od nich hezký. Nemůžu to vzít zpátky? Můžu. Tak... Čekejte, ty stopy vedou dvěma směry. Já se s vaším dovolením vydám tudy, protože tady se mi to zdá bezpečnější. Zkusíme to nějak opa... fuck. Jsme tak moc mrtví. Kolik tady byl nic, že vydrží, ty vole. Je to jeskyní lev. Kopí. Chci jít oštěp, pardon. Ty vole, já tady dostanu tak nehorázně přes držku, ale tak nehorázně. Nevidím, že ne. To je jedno, jeskyní lvy mají celkem citlivý čelních. Zhevní hajzle. Já se netrefil. Dopí. OK.
Okej. Okay. Teď jsem mrtvej. Jsem taky nehorázně mrtvej. Opak. Bobby, zdechnu, hajzle. Zdechni. Pane bože, pazaaaaaj! Jo. Okej, tohle je na mě trošku moc, děti. Tohle je na mě až moc brutální. Je ten můj druhý oštěp, někde se zapíchl tam, někde jsem to viděl. Dřevěný šíp. Aha, hle, můžu zapálit, že jo. Víte, to zní jako docela dobrý nápad. Aspoň tady bude trošku světlo. Tak, okej. Okay. Můžeme někdo říct, vyčkejte, tak. Náš člověk šel očividně tudy. Očividně. Se čez mi do ruky to druhý kopí. Oštěp. Neverč, prosím tě, Akele, se ty... Okej, okay, hlavně klid, kde je ten můj... Toto moje druhý kopí, to asi skončil někde rozflákaný, že jo? No tak v případě nouze si vyrobím další. Ne, tohle vede ven. Takže nějaký důkazy musím najít uvnitř. Dobrá, beru na vědomí. Beru velmi na vědomí. Nože. Tak. Je tady fůra kostí. Co pak je tohle? Já ne, počkat, to je nějaká blbost na to tlabu. Tak zpátky v jeskyni, že by tu jdmo nahoru, k tomu mrknem. Už jsem se řekl, že tady ještě jeden. Tohle to bych se... Měl zapálit. I... Já nemám čím zapalovat? Aha, nemám. Nebo mám? Mám, neserte mě. Poink. Akelo, neděs mě, jsem se zase řekl, že to je nějaký zasraný jeskyní lev. Ty vole, to bych si asi nasral do gotí, promiňte mi ten výraz, ale jo. Já jsem hrozný strašpitel, to mě asi všichni ví, ale... Tak se asi zase styrožnem, ne? Mamink. Tak. Čistě kvůli orientaci. Dobrá. Co je to za řev? Tady seš, kámo. Já mám lepší rostliny. Aha, dobře, takže teď se nás ještě vytýnácí z další zmrdi. To mě... Akelo! Do prdele! Zabili Akelu, parachanti! Ty hnusnej hajzle! Pojď, au, no jasně, vyběhnu do ohně, to jsem celý já. No, vyběhni do toho ohně, ty svině, vyběhni do toho ohně. Kurva! Kurva! To zvíře je chytřejší, jsem si myslel, pomoc! Ne. Do prdele. Čekajte, musím zachránit Akelu. Akelo, kámo, zvedni se, prosím tě, zvedni se. Budeš dobrý, Akelo, budeš dobrý. Au. Už tu to hoj, aj, ne tak mírné. Nahoru. Nahoru, pane bože. Proto jdu nahor, jeden skurvený lev. Akelo, prosím tě, nenech se zase zabít. Akelo. Sakra. Aja. To si mě dostanu. Aja. Jo prdele, uhnul, to je hajzlo. Čo? To bylo. Kriste pane. Já se to umřu. Ne, říkejte mi, že to je... Ne, on je to ještě jeden. On je to ještě, no. No prdele. Ne. Ne, OK, jsem tu hej jako někdo druhý. Pomoz mi, Akelo! Je mrtvej, že jo? Ne. On tady ještě krouží, to je hajzl. Kdo na nás vyběhne? Já budu mít infarkt! Moje srdce! A já! Do prdle, praští do zdi! A já! Jsi dobrý, Akelo.
Jsi dobrý. Jsi fakt dobrý. Já ještě stánu tohohle zmrda. Je to byl šablo zubák. Aha, tak proto byl tak ostrej. Jo, prdele. Au, moje srdce. Jsem moc malý na to, abych umřel na infarkt. Kde jste, pane? Tohle se zaslouží panáka Jamesna. Guarda, brastar. Pas. Apaguamam. Kai Keres emate. Ah, moje srdce. Pane bože. Ah, dobrá. Bez 23. Ah, bože. Nic nového tady nemáme, nic nového. No, já bych ve zbytku času se asi vypravil ven a zkusil ulovit nějakého toho jaka. Počkejte, já mám plno. To nevadí. Ha, pane bože, au. Mě brní pravá ruka, to je špatný. Co je tady? Zelený list. Dobrý, no tak tady jsou moje vyplýtvané oštěpy. U nás ještě mrknu, že není něco interesantního, ale pochybuju o tom. Ježíš, proč mi ta hra furt radí, jak přivolat zvíře? Já vím, jak přivolat zvíře, dejte mi pokoj. Tak. A půjdu ulovit jaka, protože jestli se nepletu, tak potřebuju, ne, výroba. Vlčí kůže, to je zimní oděv, jasně, ale potřebuju žihadlovou bombu, mám. Kde to bylo, lovecký opasek. Jsem idiot, vak. Na jsem potřeboval jačí kůži, jsem idiot. Tady bylo na něco potřeboval jačí kůži, no ať tak či onak, tak když už jsem tady, tak si ho s dovolením ulovím. Vím, že najdu cestu ven. Ne, počkejte. Kurma se chodí ven, já nevím. Aha. Kurma jsme přišli, už nevím, kurma, počkejte. Stačí jít obráceně podél stop, ne? Nestačí, ty stopy jsou v tahu. Jsem idiot, že netrefím ven do A dost. Potřebuju ven. Co ten porad svědčí? Ok, tak tu má asi nů. Do prdele! Udomák! Ale zbabělej. Proč ti ty udomáci utíkají před náma? To mě nedovysvětlete, to já nevím. Hra nám k tomu nedala žádný manuál. Hej kámo, v pohodě, budeme kámoši, ne? Takže nebudeme. OK, no. Tak, a kde byl ten jak? Byl někde tady, jsem se díval. Je tomu tak, že jo? Vy nebýt, přátelé, že ne? Tak si taky spacifikujeme. Ten hejka banzaj! Načíkal jsi mě, co ty svině? Do prdele. Čeče, Akelo, ty nemáš moc velkou výdrž, že ne? Jsi tam nějaký bordel. No hele. Banda Daulu loví jaka, to je fajn. A ještě slyším u damáka. Dobrá, kde je ten Daul? Co jsem to do něj našil? Daul, jak? Je někde v tahu. To je hrozně hnusný počasí. Kde je ten další? Víte ho, jak zdrhal strap? Dobrá, a kde je ten jak, by mě zajímalo? Kurně, já za chvilku zmrznu. Jo, měl bych se asi zdechnout. Dobrá. Kde je ta oblast bez... Ten hojka banzaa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 
Akelo, Akelo, sejmiš tam toho... Čekaj, jsi si spletl čudlík. Akelo, sejmi ho! Au! No to dostal mnoraznou čučku. Au, ty svině! Si myslíš, že se ti někdo umí házet o štěpy, co? Taky umím, ty děvko hnusná.
Tě odnačí se do mě strát, ty hovado hnusný. Bezva. Tak, a je fajn, že jsem už mimo zónu soumraku, teda zónu zmražení. Tak, to bude ještě oberu tebe, ty hajzle. Mě zajímalo, čistě teoreticky, kde nějaký jak, toto si nechám na příští video válečníka, když mu nabys měl víc hodil technik, ten je kde? Technik je daleko. Co je tohle? Jo, to je to, no tak tam se tím netroufám. Dobrá. Si furt to čudli. Ne? Jo. Mě zajímalo, jestli bys tvar dokázala vyřídit jaka, ale stejně o tom pochybuju. Tak, počkejte. Kde ten jak je? Co je tohle? Ať je to cokoliv, tak... orientační bod, L1. Ne, jo. Sakra, jsem si spletl čudlík. L... Au! Já jsem napral do zdi. Jsem idiot. Dobrá. Nevadí, mistr Sovař se někdy utne. L1... Ať to bylo cokoliv, jak to chci označit, vypadalo to na nebý zajímavě. L1. Tak, a kde je jak? Kdyby mě zajímalo. Jo, jasně, takhle se přidává. Jo. Nahoru a zrychlit. Aha, tak dlabat na to. Každopádně se půjdu podívat, co to tam je. A třeba po cestě uvidím nějakýho jaka. A je tam někdo modrej? Jo, počkat, já tam poslal svoji šelmu, jasně, už chápu. Nevím, proč jsem to udělal. Asi mi hrabe. Ale! Černý kámen, ten je k něčemu dobrý. Jen už nevím k čemu. A jak jelo. Půjdeme. Ne? Jdeme. Tak já se schválně ještě jenom zmrknu do té zmrzlé krajiny a ten jak to se musel snažit sejmout, asi zmizel. Chvilku to na tom mraze můžu vydržet, ale nevím, no. To byl někde výš ten jak? Ne, počkej, tady ještě další černý shooter, ten se hodí. Nepamatuju si k čemu, ale vím, že se k něčemu hodí. A kelo. Mě zajímá, jak se odvolává ten rozkaz, na nevadí. Co je tohleto? To je koza. Tak to do ní našijem. Uiii. To musel být headshot. Ty vole, co mě mířil přímo na držku. To si děláte prdel. Ach já. Co to je? Počkej, to je zelený list tohle. Ok jo. Já jsem rozbil o štěp. Zdá se mi ten boss ta věc znáší ve vzduchu. To si mi asi jen zdá. No, ještě chvilku a zmrznu. Stejně jsem se netrefil. No tak nic. A kde je ten jak? Tady byl, co je tohle? A, ten strom. Co to tam je? Vím, co to je, ale je to velký. Co jsi zač? Jo, ty jsi jak? Ty jsi jak? Tak bezva. A já! Čo, to není bílej jak, to je něco? Jo, je to jak. To se bude hodit. Jo, černý šuter. Jsi náš? To dokážete si mout jednoho jaka, hoši, co jste to zač? Vedle, sakra. Tak ho zap tady, je to jen jedno blbý zvíře. Aha. Ok, a kelo, vem si ho. Pronásledovat, zabít, jsem se fakt netrefil. Chcete mi říct, že zemřel? A kras se o ně postará, možná. Možná taky ne. A kelo, sejmi ho, já ti věřím. Jo, Akelo, jsi borec. Ječí kůže, bezva. Tam jich bylo víc, ta ječí kůže k něčemu, jen si zabal nemůže pomenout k čemu. Oja! Akelo, sejmi. Tak. Ale,
Já mrznu, sakra. To není dobrý. Potřeboval bych rozdělat oheň. A tak ho rozděláme. OK, no, tak toto bylo to zase moc tepla. Do háje. Zně, Akelo, nebej do toho ohně, nebuď blbej. Takhle se chová moderní člověk. Když je zima, spálíme přírodu. Zase, když to teď zním jako nějaký zasranej antiekologický maniak, že jo? Ježíš, co mi došlo? Dřevo i pazourek, no tak to není dobrý. Kde byly ty oštěpy, co se mi tady... Jo, počkej, tady jeden. Ten druhý je někde nevadí. A je v tahu. Čaja! Je číkuju, se k něčemu hodí. Když jsem tady, tak si je ulovím. Co je to za bordel? Bojová hudba. A nevím k čemu. Nemůžu si pozbírat tohleto dřevo? Nemůžu, že? Tak, a jaké jsou v prlí? Momentíček, slyším u damáky, nebo se mi ten zdá? Slyším u damáky. A očividně je nějaká operace na likvidaci udamáků a na tu dálku nic nevidím. Ne, tam jsou Akelo, Akelo, jestli někoho vidíš, jako sejmy. Nevidíš, že ne? Au! Ja! Už jsi někdy měl kopí v břiše, ty hajzle? Neměl, že ne? Aja! Aja! Aj! Teď nevím, co se tady stalo. V pohodě, kámo, ne? V pohodě. Já teda jako trošku se ztrácím v tom, co jsem měl udělat, přiznám se, jen tak mezi náma. Jo, rozvázat, aha, jsem debil. Mezva. Co to je? Klem je nějak moc nepřátel. Jo, Warsta Takar, jasně. Tohle byl prosím můj štěp. Zadej se. Tak, a je tady dřevo se hodí. Bezva. A já mrznu. A když mrznu, tak si musíme zatopit. OK, to je zase moc tepla, že? Chcete mi říct, že to dřevo nehoří? To hoří. Ano, tak, kušuj. Dobře, tak zapalíme tohle. Toto? Aha, to je zase moc tepla, že jo? Sakra. Bezva. Tak se tvůlku hořeme. No a tím tady asi skončíme, nevím, jestli třeba nemám jít ulovit další jaky. To teda moc dlouho nehořelo, teda musím říct. Tady není nic víc hořlavější, jo, tohle vypadá hořlavě. Do prčic, ok, tak to zase... A tak kámo, buď si vyber, buď budeš mrznout, anebo uhoříš. Tady mi teda si dvou alternativy horší. Ale kuš. Ohřívám se aspoň trošku. Nás to nehejbe. Já neohřívám, mrznu. Tak dámy a... OK, udamáci. Udamáci everywhere. Já jsem na chvilku tuhej, já nevím, tyjo. Ale já zdrhám, promiňte, já zdrhám, nechci zmrznout. Nějaká teplá zóna, au. Dobrý, tak dámy a pánové, tohle je teplá zóna, ne? Jsem vás... Dobrý. Dobrý, už odmrzám. Dámy a pánové, já se asi vrátím a rozbiju jim držku. Jo, jim budu rozbít držku. Co si o sobě myslí, hovada? Chceš házet kopí, děvko? Hajja! Ha. Ještě někdo? Co? Hele, jak? Sejmi ho, jaku, já ti věřím.
za to tě neulovím, jako. Ne, nezabij ho, Akio, to je náš kámoš. Ok, tak ho zabij, no. Tady někde hac. Zase. Co už? Akio, proč ho zabíjíš? Teď ty byl náš kámoš. Očividně nám pomohl. A já! Těší naživo. Tak ho dorazíme. Sorry, kámo. Je zákon přírody. Zap nebo buď zabit. Tak, bezva. Ale jo, dám ti svačinku, zasloužíš si to. Tak to bychom měli, dámy a pánové. Teďka nás čeká tady tahle ta mise v další epizodě, tak se na ní podívejte.